Michalovi, bydlíme na Vysočině v rodinném domku, který jsme si nechali postavit od pana sklenáře a firmy, jeho firmy Happy Building. Našli jsme si ho na internetu. Našla jsem 3 firmy, mezi kterými teda byl pan sklenář. A manžel hned druhý den ráno, v neděli to bylo, si dovolil zavolat a pan sklenář řekl, že prostě to bere. A bylo to vlastně vyřešení. Už jsme vlastně další firma, ty se tady byly podívat a tam byla ta cenová nabídka o dost vyšší, takže ty jsme odřekli a vlastně už jsme nikoho jiného nesháněli. Nakreslili normálně, vlastně já jsem měla první návrh, tuškou jenom jsem si namalovala, tady bude obývák, kuchyň, tady bude terasa, všechno. A pokud se to jenom převedlo do těch správných rozměrů. Strašně rychle se s námi dohodnul, začalo se stavět v březnu, v srpnu jsme se stěhovali. Nás vlastně přesvědčila v první řadě cenová nabídka, to byla velice dobrá rychlost vlastně, kdy se mělo začít stavět, to bylo hodně, hodně dobrý potom, že jsme si mohli vybrat svůj vlastní materiál, když jsme nebyli spokojení nebo se nám nelíbily prostě věci v nabídce. A dodávky a další věci, odkedy jste se dohodli, proběhalo všechno bez problémů? Všechno bylo úplně v pořádku, nic se nenavyšovalo. Vlastně, co jsme si sami koupili, to vlastně bylo mimo, že jo, co jsme si zařídili. Většina firm si bere 50% hned zálohu na barák a že Happy Building prostě si bere zálohově na práci a potom se to doplácí, že jo. Postupně, žádný 50% celý částka celý do baráku. A vám ty firmy říkali, že třeba 50% z celý částky? Okamžitě, to než začnou. Z celý částky. 50%, než začnou vlastně dělat. A... I ty velké firmy, co jste mi říkali? No. Lidi, kteří tady dělali, byli úplně perfektní, rychlí. Dělali od rána do večera. Bylo na ně spolehnutí. Nemuseli jsme je hlídat. I když jsme tady vlastně byli pomalu každý den. Ale byli fajn. Byli lidský. A když byli jste na nějakou požadavek, vyšli vám vstříc, jo? Já si myslím, že ve všem, že vyšli vstříc. Radili se s náma. Tam nebyl vůbec žádný problém.